Dobrý den, vítejte u magazínu Uherského Hradiště. Počasí posledních dnů a neopatrnost řidičů, to je několik desítek dopravních nehod, které se naštěstí většinou obešly bez vážnějších následků. Ledovka, sníh, mlha. To jsou aspekty počasí, které na Uherskohradišťsku v uplynulých 14 dnech společně s neopatrnou jízdou zajistily na 20 nehod. Většina z nich se ale naštěstí obešla bez vážnějších zranění. Řidiče nezaskočila ani zasněžená vozovka, ani námraza. Jeden případ se stal mezi Uherským Brodem a Polichnem, kdy 29-letý řidič Hyundaie projížděl levotočivou zatáčkou a na namrzlé vozovce dostal smyk. Poté vyjel mimo silnici a skončil vedle kolejí. Další řidiči skončili po smyku také v plotě, před zahrádce nebo dokonce přímo ve zdi rodinného domu. Často se bouralo na křižovatkách, ale především v zatáčkách, kam řidiči najížděli ve vysoké rychlosti. Policisté vyjížděli k dopravní nehodě, která se stala v ulici Sadová, tady v Uherském Hradišti, kdy řidič Octavie srazil 39-letého chodce, který vedl kolo, přecházel přes přechod pro chodce. Řidič do něj narazil, nehoda se bohužel neobešla bez zranění, kdy sražený chodec skončil v nemocnici. Nejčastější příčinou nehod je nepřizpůsobení jízdy stavu vozovky. I při špatné viditelnosti nebo ledovce řidiči zkrátka riskují. V kině Hvězda bylo v pátek v noci docela rušno. Zdejší promítací sál obsadili dobrovolní hasiči, kteří pomáhali testovat těsnost zdejšího krytu civilní obrany. Kino Hvězda v Uherském Hradišti není jen obyčejným promítacím sálem, ale zároveň také krytem civilní obrany. Tuto roli, kterou mu v roce 1967 vtisknul brněnský architekt Zdeněk Michal, naštěstí nemuselo nikdy vyzkoušet v ostrém testu. I v dnešní době je ale potřeba ověřit, že všechny parametry krytu jsou stále v dobré kondici. Město těsnost a funkčnost zařízení ověřuje podle vyhlášky jen jednou za 5 let, a to ve spolupráci s dobrovolnými hasiči, kteří se tak zároveň učí technologii obsluhovat. Uvnitř krytu se musí zvýšit tlak vzduchu natolik, aby plnil funkci krytu a nepropustil nebezpečné látky, před kterými má chránit kryt lidi, kteří se do něj uchýlí. Takže přetlakování tady toho prostoru krytu, uzavření tlakových dveří, které by měly zabránit přístupu těch nebezpečných látek, které jsou venku a před kterými se vlastně tady v krytu dá schovat. Hasiči tak nejenže testovali technologii, ale také se mořili s obrovskými tlakovými dveřmi, které instalovali na místo a utěsňovali. Stejně tak bylo potřeba uzavřít i promítací kabinu a dokonce i rozebrat kus podlahy. To, aby se obrovské dveře daly vůbec zavřít. Nejdůležitějšími prvky technického zázemí jsou vzduchová čerpadla s filtry, které vyčistí vzduch hnaný do krytu. Během dopoledne proběhla údržba těch filtrů, proběhla údržba těch vzduchových čerpadel a nyní probíhá uzavírání tlakových dveří. Jakmile budou uzavřeny, tak se spustí vzduchová čerpadla, která právě vytvoří tady v krytu ten přetlak. Kino prošlo testem bez problémů a podle odborníků je zdejší více jak 50letá technologie schopná obstát i před hrozbami současného světa. Nápad uspořádat v Míkovicích reprezentační ples vznikl před 30 lety. Uskutečnit se ho podařilo 30. ledna a bylo se na co dívat. O víkendu proběhl první reprezentační ples Míkovic. Pro mnohé místní se překvapivě nesl ve společenském stylu. Slavnostní atmosféru navodila už polonéza folklorního souboru Míkovian. Ukázku standardních a latinskoamerických tanců předvedl taneční pár Oliver Fousek a Magdalena Výstupová z tanečního klubu Rokaso. Byl to nápad jednoho z našich tanečníků, že tady nemáme žádný ples, jenom ten myslivecký, a že bychom si mohli něco založit. No a tak jsme to tak vymysleli a nakonec jsme tady a máme ples. Uvažovali jsme, že bude krojový ples, ale nakonec jsme zvolili tady toto, protože to tady v těch Míkovicích není a neznají to lidi a počítali jsme, že se jim to třeba bude líbit.
Sál kulturního domu byl plný, nálada veselá a kromě bohaté tomboli čekala na všechny návštěvníky i degustace regionálních vín. Moderátorem večera byl herec Slováckého divadla David Vaculík. Náš první reprezentační ples Mikovic jsme chtěli pojet úplně jinak než ostatní akce, které jsou tady v Mikovicích známy. Tudíž jsme pro diváky a hosty připravili pestrý program, který se skládá hlavně ze salonního orchestru Jaroslava Derky ze Zlína, který hraje nám a k tanci, k poslechu a k tanci různé žánry od taneční hudby až po, jak slyšíte, folklorní a dechovkové. Tančilo se až do rána. V Mikovicích se tak Sdružení přátel lidové kultury povedlo úspěšně zavést novou společenskou tradici. Zprávy z Uherského Hradiště končí. Já se těším opět na viděnou v příští premiéře.